Vítejte u nového videa. Dnes si probereme všechny informace o nadcházející a budoucí šesté sérii, která dorazí ke konci roku 2024 a Miracle speciálech. No a já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Hned první informací o šesté sérii to spustím z Vinho konference, která se konala před necelými 2 měsíci. Tam se uvádí, že v šesté sérii bude jiný design charakterů, budou lepší 3D modely či lepší účesy. V šesté sérii bude jako hlavní záporáčka Lila, která se bude jmenovat Chrysalis. A jako poslední info, tam byl sdílen nový a promující plakát na šestou sérii. A jak říkám, šestá série dorazí do konce roku 2024, pokud by tedy nenastaly animační problémy, aby nedošlo k odkladu. A nyní si začneme probírat info o speciálech. Jako první speciál, který vyjde již 18. listopadu, je speciál Paříž, příběhy Stíny rušky a Šedého drápu. V tomto speciálu si objeví Alia z jiného neboli paralelního vesmíru, podobnému co známe, kde hlavní hrdinové jsou záporáci a záporáci jsou hrdinové, takže Beruška a Černý kocour pomůžou Hesperii, která v tomto vesmíru je hrdinka a držitelka motýlího Mirákula. Pokud byste chtěli vidět teaser neboli rozbor, tak jsem ho udělal. Tak v horní liště se vám objeví ikonka, odkazující na tento rozbor. No každopádně, teď si tu probereme speciál, který se bude odehrávat v Londýně. A novou hrdinkou, která se nám tu představí, bude Miss Ross, neboli slečna Růže. Zatím nevíme podrobnější informace, jak bude děj zasazený. A podle informací by měl speciál být někdy v roce 2024. Pak tu máme skříženou epizodu, neboli crossover speciál, kde bude střet hrdinu Miracles a hrdinu Gosforth. Podle informací spojí síly, aby se postavili v nadcházející hrozbě. Tento speciál by měl být v půlce roku 2024 a bude mít víc jak hodinu. Dále tu máme africký speciál, který se bude odehrávat v Dakaru. Tady se nám poprvé objeví hrdinka Lady Lion, neboli Livia Lady. Speciál by měl být také v roce 2024, ale počítejme s možným odkladem. A děj ještě nebyl přímo oznámen. Dále tu máme brazilský speciál, který se bude odehrávat v hlavním městě, a to je Rio de Janeiro. Poprvé se nám tu představí hrdinka Lady Butterfly, neboli Motýlí Lady. Děj by podle všeho měl být v období, kdy se v Riu konají jedny z tradičních svátků. A tento speciál bude mít také více jak jednu hodinu. Speciál by měl být v roce 2025. Pak tu máme další jednohodinový speciál s názvem One Night Mission, neboli jedna noční mise. Tady se střetnou hrdinové z Paříže, New Yorku a Šangaje. Děj zatím není znám. Víme, že by se měl vyslat někdy v roce 2024. A jako poslední speciál tu máme japonský, který se bude odehrávat v hlavním městě, a to je Tokio. Víme, že se nám tu objeví hrdová hrdinka, a to bude Lady Tigress, neboli Tigří Lady. V tomto speciálu nevíme mnoho, víme, že vyjde v roce 2025. No a to by bylo v dnešním videu vše. Mnoho informací také není z důvodu zrušení SDCC panelu, ZAK, ale věřím, že i tak je to prosáklé informační video. Budu moc rád za každé sdílení, like a hlavně komentář. A my se uvidíme v dalším videu.